Voním. Co, kluci? Spí. Haló, je doma Andrýs? Andrýs, on si právě objednal od nás alkohol a jak si není k dispozici. No, tak doma taky není. Aha, tak toho budeme muset asi nějak najít. Tak děkujeme za informace a No, nebuďte, jo? moc se omlouváme, Pozdě. je nám to strašně líto. Já si to s ním ještě vyřídím, až přijde domů. Ano, ale buďte...